Vítejte u mého dalšího podcastu. Začít cvičit nebo hubnout je jedna věc, ale vydržet je věc druhá. Je tady začátek roku a s ním spojené touhy zhubnout, co přes Vánoce přibylo, anebo jednoduše konečně začít cvičit, konečně se dostat zpátky do kondice. Ladislav Pokštefl, zvaný Šrek, je bývalý atlet, koulař, který se už roky věnuje trenérské práci a má výsledky. Lidi u něj zůstávají roky. Často na přednáškách se mě lidi ptají, jak to mám se svou kondicí a jak moc má mít člověk naboucháno, aby si užil polární výpravy, jaké dělám. Mám na to univerzální odpověď. Pokud uběhnete maraton, buďte v klidu. Ale v tomhle podcastu jsem si konečně udělal prostor na to, abychom probrali s mým trenérem podrobně, jak správně cvičit a jak to dostat do hlavy. Apropo, Láďa mě trénuje už 10 let. Ladislav Pokštefl, zvaný Šrek, na někoho přísný, na někoho až jako zuřivě křičící trenér. No, dá se to říct. Je to tak, že to každý potřebuje jinak? Že někteří fakt potřebují dostat jako... Je to tak, že opravdu každý to potřebuje jinak. Zatímco některý lidi opravdu chtějí takový ten laskavější přístup. Mm-hmm. Klid, motivaci, podpoření. Tak vlastně některý lidi opravdu chtějí to řvaní, vyžadují to řvaní. A pokud tam není jakoby taková ta přísná ruka nad nima, tak prostě jedou na 20-30%. Každý člověk je v tom jako... A ty rozdíly jsou veliký teda. Jako. A pak, když to skončí, tak si to i pochválí. Řeknu, ty jsi dneska za mě řval. Někdy. Ale je to vidět takoby v tom výkonu. Jo, když to zjednoduším, tak když neřvu udělá 10 dřepů, když za řvu udělá 50. To je rozdíl. Zase samozřejmě záleží na tom, jaký ten trénink je. Jestli je to jeden z těžších naplánovaných tréninků nebo z lehčích. Ale jako ten rozdíl tam je, pokud je to jedinec, který opravdu reaguje na tohleto, mm-hmm. A vyloženě to vyžaduje, no tak to je strašný rozdíl. To zvaní. Točíme v lednu, na konci ledna. Lednová předsevzetí, lednový pupky povánoční. V lednu spousta lidí začíná. Jak bys doporučil, jak začít? Spousta lidí právě začíná a začíná špatně. Mm-hmm. Začíná tak vlastně, jako dneska ta moderní doba uspěchaná taková samozřejmě je. Chceme to hnedka, chceme to prostě maximální efektivitou. A chceme potom těle vlastně to, co vůbec není schopný udělat. To znamená, ty lidi si najdou nějaký články, kterých dneska spousta na internetu, najdou si tréninkový videa nějakých známých kulturistů, fitnessek, sportovců, uh-huh, profesionálních. Uh-huh. A řeknou si vlastně, já to zvládnu taky. Proč bych to jako nezvládl? A vlastně mají nějaký svůj životní režim, mají nějaký svůj cyklus, chodí do práce, mají děti, rodiny. A najednou si řeknou v tom lednu právě, dneska je ten leden, tak teda začnu dělat a přesně ale budu dělat prostě tohleto, co dělá ten člověk na tom videu. Jo, takže ta největší chyba je asi ta rychlost. Přepálit start, jako to je asi nejčastější, kdy vlastně potom vzniká samozřejmě po týdnu, po 14 dnech, po měsíci vzniká totální rozladění, že to tělo prostě nefunguje a že to tělo neumí. Mm-hmm. Neumí to vlastně udělat hned. Že pokud člověk vlastně je v nějakých letech, má rodinu, má k tomu práci náročnou, prostě celý den sedí, a najednou si k tomuhle tomu vlastně vystresovanému životu ještě přidá, že bude hodinu denně prostě chodit do té tělocvičny, přidá si tam další tu povinnost, mm-hmm. že vlastně má to v té hlavě, že prostě další hodina denně, navíc to vlastně stresuje ještě víc. Takže jo. Co bych já doporučil, je vlastně, že ty lidi musí opravdu si říct, jestli jako to fakt chtějí takhle dělat. Jestli chtějí, aby ten sport, ať je to sport, ať je to pohyb, ať je to zajímání se o stravu, o to, co s ním, jestli to má být opravdu součást toho jejich života, uh-huh, do budoucna, uh-huh. Jo, anebo jestli to je teda jenom chvilková věc, že pojedeme v květnu k moři nebo v červnu. Takže opravdu velké rozhodnutí. Teď jednorázově chci zhodit, trošku si zpevnit tělo. A nebo že si řeknu, ne, chci si změnit život, to je taková jako bolavá věta, chci si změnit život a odteď navždy cvičit, nebo dlouho cvičit, hele, to každýho vyděsí. To vyděsí každýho a to já vlastně opravdu preferuju v té spolupráci s těma klientama, vlastně, kterýma pracuju. Vysvětlit jim, a to si myslím, že ten začátek je úplně nejdůležitější, vůbec to přelomové vlastně rozhodnutí se o sebe opravdu už, když to řeknu do konce života, když to řeknu takhle, starat. Uh-huh. Ať už je to vlastně formou teda té stravy, ať už je to formou nějakého jakýkoliv pohybu. A začal bych úplně jednoduše, začal bych si všímat toho, co ty lidi jedí, kdy to jedí, rovnice, příjem, výdej, prostě funguje. Začít se pomalu hejbat úplně přirozeně. Začít třeba jenom chodit. Mm. Když si vemeš, tak ten člověk opravdu jako najednou chce právě tenhle ten nereálný požadavek. A to tělo to prostě, ano, jsou ty přeměny.
Ano, přijde mi prostě, přišel mi z začátku, když jsem tuhle práci začal dělat, přišel mi člověk vlastně, já chci prostě za 3 měsíce zhubnout tolik a tolik, chci být v takovýhle formě, chci běžet nějaký prostě maraton, chci něco uplavat. Ono to jako jde s tím tělem udělat, ale je to vlastně opravdu ten efekt je jenom velice krátkodobý. Pojďme si říct první vůbec, kolik je pro tělo fyziologicky v pořádku třeba zhubnout za týden, za měsíc? No, za týden bych to viděl necelý kilo. Mm-hmm. Opravdu jakoby toho tuku, ale jako je to opravdu značně individuální tohleto. Mm-hmm. Jsou samozřejmě na to různý tabulky, ale každý hubne jinak, jiným vlastně tempem. A je to právě o tom nastavení, třeba já to dělám s lidma tak, že prvních 14 dnů, co začínáme vlastně po nějakém úvodním rozhovoru, kde si právě vysvětlíme nutnost toho celoživotního vztahu k tomu tomu. Co vlastně vůbec jí, jak jim? Podle toho se udělá kalorický příjem, kalorický výdej, zjistíme, jestli vlastně převažuje příjem nebo výdej, nastavíme trošku míň, aby byl větší ten výdej a ten člověk pomalu a pozvolně vlastně s tím začne pracovat. Takže když zůstaneme v tom lednovém zajetí té touhy, no brzo bude jaro, chci být v plavkách pěkná, nebo musím být trochu svaly. Takže první věc je opravdu si udělat jasno v tom, co chci. Udělat si jasno v tom, co chci a kolik jsem schopen vlastně vůbec v tom svém životě, nastaveným pracovním a rodinným, kolik jsem schopen tomu prostě obětovat. Vlastně vůbec reálně, to je pravda. Člověk reálně. Na začátku si vynutí ano. hodinu denně a pak zjistí, to je nesmysl. A úplně to zahodí. Přesně. A jak jsem ti říkal před chvilkou, vlastně udělá z toho jednu z těch dalších stresových vlastně situací, které ho za ten den čekají. Takže i hlava, mít to v hlavě. Jako... Takže ráno se vlastně zbudí tak, teďka snídaně, teďka udělat dětem snídaně, udělat jim svačinu, dovíst je do školy, pak je rychle do práce, tam splním všechny úkoly. A ještě ale ježíš, než já ty děti vyzvednu, zacvičím se předtím nebo se zacvičím potom. A jak já to udělám? Jo, místo toho si říct, mám před sebou týden, pojďme se za ten týden, zkusím se dvakrát týdně hejbat. Ale formou třeba, že právě přiveze ty děti, manželka třeba bude taky dřív doma a on se půjde jenom projít ten člověk. Aby se vlastně v hlavě zvyknul a to tělo ten pohyb postupně vlastně bude po něm chtít. Takže první režimová věc, vůbec dostat do svého režimu ten prostor. To je naprostý základ. První je to rozhodnutí, jak se říkal před chvilkou, a druhý je opravdu pevný ukotvení do toho režimu a začít opravdu s málem. S přirozeným vnímáním té stravy a s naprosto přirozeným nenáročným pohybem, což je chůze. Dám si to do času a začnu si jenom všímat, co vlastně jím a kdy to jím. Tak. Takový to klasický, spousta lidí má snídaně, oběd, večeře a mezi tím ty různý, co někde ukousnu, protože jsem utahaný, nervózní, unavený, to se nepočítá, to nejsou jídla. Snídaně, oběd, večeře. Dneska na tohle jsou skvělý ty mobily a různý aplikace, kdy si opravdu můžeš všechno si do toho mobilu bleskově zapíšeš. Program kalorické tabulky, prostě může mi to člověk posílat i na WhatsApp. Teď jsem snět, jabko, teď jsem snět, ale teď jsem měl mekáč, teď jsem to nestihl. A vlastně pak si po těch 14 dnech sednem a vlastně řekneme si, a tak tady byl ten mekáč, ale proč tam byl ten mekáč, nemohlo tam být něco jiného? A ten člověk řekne, no ale co jiného jako? A vůbec ho vlastně nenapadne, že to mohl šahnout v tom krámě nebo v tom mekáči po něčem úplně jiným, co by ho přiblížilo k tomu cíli, vlastně, který chce. Ale zase i jak k tomu krátkodobímu teda, tak vlastně k tomu dlouhodobímu. Vyjde to, že člověk bude jíst i nadále, co mu chutná? Nebo to znamená, od teďka už budu jeptíška a budu se trápit hlady a nedobrotama? Pokud ten člověk, a to je právě nevýhoda těch rychlejch přeměn, že pokud opravdu člověk chce mít něco strašně rychle, tak musí být opravdu třeba na 3-4 měsíce až půl roku třeba úplně fakt asketický. Nedat si, udělat si takzvaný třeba pracící dny, dát si jedno jídlo. Taky spousta lidí si plete prasící den, jakože to je celý den, je to prostě jedno jídlo. A zase já jsem prostě příznivcem té celoživotní cesty, takže pozvolna a ten člověk může jíst, co chce. Ty naše babičky to říkaly dobře. Jest do polosita, pít do polopita. Jo. Můžeš opravdu jíst, co chceš, můžeš pít, co chceš, můžeš dát pivo, proč ne? Když ho spálíš, spálím ho. Budu mít tu aktivitu, spálím to. Jo, vlastně. Nedávat tomu tělu něco, co nevyužije a pak to vlastně půjde pozvolna, ta přeměna té postavy, ať už je to hubnutí nebo nabírání té svaly hmoty, nebudeš to tělo zahlcovat zbytečnýma věcmi, který právě nespotřebuješ a uložíš. Takže je leden, nakrásně jsem se rozhodl, nakrásně jsem si to nacpal do režimu, chodím se projít třeba se psem, ale už dvakrát týdně, tam je půl hodina. I rodina si zvykla, že teda dvakrát týdně na půl hodiny, stačí to? Stačí. Dvakrát týdně na půl hodiny se jdu projít. Tak. A říkám si, už mi to teda šlo, tak teďka chodím rychle. No, to mi té svalové hmoty moc nepřibývá a ani moc nehubnu. Tak. Co teď? V tuhle tu chvilku
po tomhle tom původním období, ty máš vlastně, už dejme tomu nějaký stravovací návyky, že si i pro to tělo si samo se řekne, je to asi lepší trávit lehčí jídlo než těžší. A hlavně ale si to tělo zvyklo, i za těch dvakrát týdně půl hodiny, si zvyklo na tu pohybovou aktivitu. A to víš sám moc dobře, jak se cítíš po tréninku, anebo když prostě když přijít vlastně na ten trénink nemůžeš. A teďka vlastně už teda mám zvyklý, když to řeknu, to břicho, na to jídlo, mám zvyklý vlastně už to tělo na ten pohyb, už to tělo po mně chce. Přesně jak říkáš, mě už najednou dvakrát ze začátku první dva, tři týdny to bylo pro mě dost, to tam dá do toho programu. Teďka je to pro mě dost, ale já jako cítím, že bych mohl dělat něco víc. Pak je důležitý opravdu se rozhodnout a spojit se buď s tím trenérem, fyzioterapeutem, s člověkem, který ti pomůže zpevnit to jádro toho těla, to má břišní svaly, zádový svaly, a celkově se vlastně od toho jádra toho těla zpevnit. Takže první žádný nabouchat biceps, postavit rampu, ale začít jádrem. Ty se musíš, ty po té úvodní fázi a teďka si řekneš, no jo, ale teď co já bych teda chtěl dělat? Tak budu já chtít běhat, nebo budu já chtít zvedat nějaký váhy, budu já chtít se účastnit nějakého prostě trojboje, budu chodit já chtít na polární výpravy. Chodit na polární výpravy. Tak si prostě ty musíš říct, ty potřebuješ na průřezem všema sportovníma odvětvíma, ty potřebuješ mít pevný jádro těla, který ti drží páteř prostě a připraví tě na všechny ty ostatní aktivity, které by si ty chtěl dělat. To znamená, pak po tomhle tom, dejme tomu měsíci dvou, toho chození, nebo měsíci, si myslím, že by to úplně stačilo, bude následovat nějaký dvou až tří měsíční období, kdy ty zpevňuješ, ať už je to trenér nebo fyzioterapeut, s tebou to dělá, a zpevňuje to jádro toho těla. Obecně. A ty vlastně, jak docházíš za tím trenérem nebo fyzioterapeutem, tak si ale začínáš už postupně s ním mluvit. A já bych teda chtěl možná ale teda tohleto běhat. A nebo já bych chtěl dělat tenhle ten sport. A ten odborník už je schopen ti nastavit ten trénink na to, jak bys to měl dělat, jak bys měl vlastně rozšiřovat tu sílu do těch ostatních částí toho těla, aby si, když budeš běhat, aby si víc posiloval třeba nohy, ale zase, aby jsi neměl slabou tu horní polovinu těla, aby to bylo vyvážené, to tělo v rovnováze. Samozřejmě jinak se bude připravovat běžec, jinak se bude připravovat nějaký silový sportovec, jinak se bude připravovat polárník. A vlastně už tady, už to je taková ta druhá fáze, kdy už vlastně začneš dělat základy pro ten budoucí sport, kterým by se chtěl věnovat. Jestli se mu budeš věnovat potom rok, jestli budeš chodit na výpravy rok, dva, si budeš rok běhat, pak si vybereš něco úplně jiného. Důležitý je právě to, se na to dobře připravit. Připravit na toto tělo, aby právě pak nedošlo k tomu, že když se vrátíme, co jsem říkal na začátku, skokově takhle do toho skočíš, to tělo není zpevněné, tak prostě někde po nějakém čase, týdnu, dvou, třech povolí. A ten člověk si právě řekne, má to smysl? Všechno mě z toho bolí, prostě to čas mě to stojí, manželka je mi naštvaná, že furt někde jsem někde jinde, nejsem s nima, nevěnuju se jim, někde si sám pro sebe jako sportuju. Co mi to vlastně jako dává? Ten člověk propadne do deprese a vykašle se na to. A jde se pořádně najíst. Jde se pořádně najíst nebo na to pivo, protože to je pohoda.